Tak hry. A jako Adam. Bába. A tak. B jako bába. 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 C. Dědu. D. G. GG jako kačenky. Fa. FIFA, no. Tete. Jako Mimi. Mimi. H. A. I A. Kde I A? To. Kočička. No a Iáčka, kde máš I? I. To. To je co, Ady? Co to je? Co to je za písmenko? Mimi. To není Mimi, tak to tam dej. To. I A. No kde je I A? Ne. Jak to? Tak hledej. To. No to je I. To. Tam to patří? To. Ne. Ne. Jak to je, Ady? I, je. Je to tu. Ne. To. No, Ady, I. Mama. Mama. Ady, slož toho slona. Ne. Jak to? Ne. Jo, slož ho. Ne. Šup? P. No, ty máš celé složený. Ady, P. kde máš, kam dáš I? P. A kam dáš I? Ady. P. Tu. Ady, dívej se. I. A za to dáš je. Kde je? I. I, je. A kde máš je? Je. Tady máš je. No jo, tam pořádně to jo, Ady. Va.